vám teďka ukážu, jakým způsobem měříme spotřebu sestavy. Máme k tomu takový zajímavý trik. Ta sestava, kterou my potřebujeme změřit samozřejmě, má takový problém, že jo? Má to hodně sestav, tenhle ten problém, a my jsme se s tím problémem vypořádali po svým. Ty sestavy mají většinou ten problém, že když není v počítači žádná grafika, tak ten počítač prostě jednoduše odmítá naběhnout. Takže samozřejmě docela blbý, že? No a my jsme to vyřešili velice jednoduše touhletou strašně sympatickou grafikou, což není nic jiného než Matroxka. Matrox Millennium počítám tak pravděpodobně ze 2 MB paměti, víc ne. Jestli pak víte, co je na té grafice asi tak nejdůležitějšího pro to naše testování té sestavy. Důležitý na ní není ani tak ta spotřeba, která samozřejmě je poměrně nízká, poněvadž ta grafika nemá žádný chladiče. Ale především to, že se jedná o PCI grafiku. PCI grafika má samozřejmě tu výhodu jenom pokud je v počítači PCI slot, že jo. Pokud není, no tak je to blbý, musí se to řešit ještě úplně jinou metodou. Ale my tu PCI grafiku potřebujeme k tomu, aby, tak je to tam, aby si BIOS, nebo teda v tomhle případě už EFI, všimnul, že tam vůbec nějaká grafika je. Takže teďkon to, když nějaké přehodíme kábel, hop, zapneme, tak, teď to zapneme. To nádherně tichý, jak tam se netočí skoro nic. Tak, teď je důležitý, co uvidíme tady, jo. Startuj semínko, holala. No, vidíte, už to něco dělá. Tak, tohle je přesně to, co potřebujeme vidět. Tam to nabíhá. A teď v momentě, kdy to doběhne do téhle fáze, kde my samozřejmě máme připravený boot menu, my potřebujeme zrušit ten timeout, teda ten countdown. Teď provedeme něco strašně škaredýho, jako jo. Teď se prostě takhle normálně úplně blbě odpojí ta grafika. A kromě toho, že se odpojí ta grafika, tak se udělá tohle. No, teď samozřejmě ta spotřeba klesne o tu grafiku. Ale každopádně my můžeme pokračovat v náběhu. A jak je vidět, normálně to nabíhá. Samozřejmě se ozve i ten správný zvuk. No a je to naběhlý. Přihlásíme k tomu počítači na dálku. Samozřejmě úplně normálně funguje, akorát nám tady hlásí nějaké chyby jako typu katalysty, že nenašli grafiku a podobně, ale to nás celkem v tuhle chvíli nezajímá. Nás zajímá jedna věc. A sice, že tady opravdu nikde nefiguruje žádná grafika. Znamená, počítač normálně běží, nic mu to nedělá. A jo, klidová spotřeba je v tuhle chvíli nějakých 73. Ono se to pak ustálí ještě někde, ale to už je celkem jedno. Každopádně měříme spotřebu sestavy bez grafiky, pouze s procesorem, s úplně obyčejným chladičem, paměťma a samozřejmě SSDčko. No a pochopitelně sympatický pasivní, teda pasivně chlazený zdroj Silverstone, který má tadyhle ty kabely jako krásně nachmoustený. No to je celá věda.